Zdarec lidi, já vás vítám u tohohle nového videa a tohle bude další z mojí nové série otázečky na mě. A tentokrát to bude otázečky na mě 3. Tak jo, já to nebudu prodlužovat a můžeme jít na to. Co je tvým snem? Mým snem je se stát profesionálním tanečníkem. A doufám, že se mi to jednou splní. Druhá otázka, máš sourozence? Mám, bráchu. Třetí otázka, jak dlouho tancuješ? Tak tancuju přibližně 8 let a ještě pokud to baví, takže přestanu. Nejoblíbenější písnička? Moje nejoblíbenější písnička momentálně to je vlastně asi od Bena Kristova. Doufám, že to říkal dobře. Kolik ti je? Je mi 14 a v říjnu mi bude 15. Jak dlouho točíš? No tak průměrně točím už něco přes 4 roky, akorát jsem teď vlastně nevydával videa dlouho. Nosíš brýle? Bohužel nosím, ale nerad, takže na mě nemůžete moc vidět. Na co točíš? Buď točím na teďko momentálně na mobil, anebo natáčím na kameru, kterou mám u počítače nebo u notebooku. Kolik máš medailí? Medailí mám přibližně tak 13, 14. Nevím, nepočítal jsem to nikdy. Jakou máš velikost bot? Moje velikost bot je 42 nebo 42 a 43. Jaký máš rád ovoce? Moje nejoblíbenější ovoce jsou jahody. Moje nejoblíbenější jídlo. Moje nejoblíbenější jídlo je vlastně špagety. Nejoblíbenější seriál? Můj nejoblíbenější seriál jsou vlastně momentálně Simpsonovi. Nejoblíbenější film mám vlastně Iron Man. Horory nebo komedie? Já spíš upřednostňuji ty horory, protože horory jsou lepší. Kam se chceš podívat? Jednou bych se chtěl vlastně podívat do Los Angeles. Tak jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo, bohužel není moc dlouhý, takže se za to omlouvám, moc otázek mi nepřišlo, nebo nebyly k použití. A tak doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like. Pokud chcete, zanechte tam nějaký koment a jestli mě ještě neodebíráte, tak mě odebírejte prosím. Tak jo, mějte se hezky a zatím zdarec.